Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám pro vás zase jeden z adventních kalendářů a tentokrát jeden od Playmobilu. No podívejte na něj, jsem teda hodně zvědavá, co všechno v adventním kalendáři bude. A já jsem tedy sundala ten obal, protože tam bylo vyobrazené, co všechno v tomhle kalendáři je. Jestli má někdo z vás tenhle kalendář doma, anebo jestli se chcete nechat překvapit, tak každopádně tohle video nesledujte. Spoiler alert. Tenhle kalendář je pro děti od 4 do zhruba 10 let, ale já myslím, že ho může mít kdokoliv. A já už se tedy těším, až to rozbalíme a hurá do toho. Tak a jak to vypadá, možná budeme moc vystavit celou tady tu hrací scénu. A každopádně začneme číslem 1. A tady je poštovní schránka pro Santu nebo pro Ježíška na jeho dopisy. A takhle se to dá vysunout sem a tam. A tam se dají dát všechny ty dopisy. No vypadá to tedy hodně pěkně. Tady to zase zaklapnu a to bylo tedy v okénku číslo 1 a tady na tom obrázku je tedy Santa s andílkem a nějakým elfem. No jsem zvědavá, jestli to všechno bude v tomhle kalendáři. Teď už 2 a tady je, to vypadá, že to jsou všechny ty dopisy, co jsou v té schránce a to si myslím, jsou to takové. Jsou to obálky. Je tu teda pěkný pár. Takhle to vypadá, ten mini dopis. Jenom chybí jméno. Nebo jestli tam bude všude napsáno Ježíšek, těžko říct. A takhle se ten dopis dá hodit. 3, 4, 5 a všechny dopisy jsou vevnitř a takhle se dají zase vyndat, když to otevřu. Tak a 2 okýnka už máme otevřená a teď už 3, to je tady dole. A tady je, a to vypadá, že by mohl být pytel na dopisy. Až se vyndají dopisy ze schránky, tak přijdu do tohle poštovního pytle. Každopádně pár pěkných věcí na posílání pošty. A teď už 4, ta je tady nahoře. A tady máme konečně Playmobilovou figurku a je to ten andílek. Vypadá takhle ve zlatých šatech s hvězdičkou. Tady má ještě tuhle čelenku. Teď jsem to začala trošku moc. Opravdu, roztomilá, má ještě křídla. Si takhle připevní na záda. Jedno křidílko. A druhé. Tak. A andílek je hotový. A ten anděl tak je samozřejmě takový pomocník. Toho postavím zatím tady a rozbalujeme dál. Tak. A 5 je tady a tady jsou ještě další dopisy a nějaká bedna nebo košík. Tak dopisy můžu zatím tady nasypat do té bedny, tak každopádně pošťáci tu mají co dělat. A tady je náš Santa nebo Ježíšek. A podívejte na něj. A má dokonce čepici a vousy a je v červeném oblečku. Ho, ho, ho. No, vypadá opravdu hodně pěkně. No, podívejte na něj.
a pracovní, tedy naší vánoční pošty. A teď už okénko číslo 7 a to vypadá, že je psací stůl a u něj zpracovává tedy všechny tu důležitou poštu a všechny ty dopisy. A osmička je... A tady dole, já jsem to vůbec neviděla, jsou to docela malá dvířka. A tam je ten židle k tomu psacímu stolu, to je samozřejmě důležité, aby si tam, aby nemusel Ježíšek nebo Santa celou dobu stát, tak se tady může posadit k tomu stolu. A teď už 9. Tak a 9 je malý pytlíček a v něm je psací pero a to vypadá, že je to seznam hraček nebo možná seznam lidí, těžko to jde přečíst, ale každopádně tady je psací pero a inkoust. Tak, to přijde tady dovnitř. Tak. To přijde na ten stůl psací. A 10. Tady je 20 a 10 máme a tady. A co se ukrývá tady? To je několik dílků. A to je razítko. Takové razítko samozřejmě na poště nesmí chybět. A já ještě musím trošku rozbalit. A to je doopravdické razítko, ne mini razítko. A podívejte, co tiská. Playmobilový Santa je na obrázku. Myslím, že se to viděli, že se to zaostřilo. Tak to je tedy oficiální Santovo razítko. A s tím jsem tedy nepočítala, ale teď už okýnko číslo 11. To je tady. A to vypadá, že je kytara a flétna. Nebo, že by to byly housle? Ne, to vypadá, že to jsou spíš housle a flétna. Tak, to bylo. Nevím, ke které postavě se to patří, ale teď už tedy ke 12. A tady je. A malý dárek. A to se musí takhle poskládat dohromady. Tak. A v tomhle dárku je takovýhle malý medvídek, nebo tady nemusí být v tom dárku, ale mohl by být. Tak a teď to byla 12, teď už tady na 13. Tak, tady nahoře. A tady už je náš malý elf nebo trpaslík, který tady pomáhá taky na téhle vánoční poště. Má pěknou čepici do špičky a kabátek s velkými knoflíky. Tak a ten se může postavit tady k Santovi a k tomu andělu. A to byla 13 a teď už 14, ta je tady nahoře. Tak a já to otevřu a co se ukrývá tady? A to je malý pejsek, jestli patří Santovi, těžko říct. Ale podívejte, na něj má i mističku, aby se mohl najíst nebo napít. Tedy vlastně taky na tom obrázku vlevo dole. A další okýnko. A to je zase nějaká další hračka. A to vypadá, že je malá formule. A je žlutá. A kolečka se otáčí, takže si člověk může i jezdit. Tak to byla 15 a 16. Tak 2/3 už máme otevřené. A tady je malá kočka.
Nebo možná koťátko, je docela malá ta kočka. Tak a tam už říkám pejskovi. A další. Okýnko 17, to je tady. A další dárek, tentokrát je tu malá panenka a s takovýmhle dárkovým balením. A 18 je hned vedle a tady se ukrývá. A to je plachetnice. No ta vypadá hodně pěkně. Podívejte na to. Jestli pak bude plavat na vodě, no to můžeme vyzkoušet později. A teď už 19. A tady je zase dárek. A tentokrát je to zase taková malá panenka, tentokrát v bílé barvě. A tentokrát je to takováhle krabice nebo pytlík. A 20. je tady. Tak, co je tady? Ve 20 je pytlík a v něm je takovýhle košík s nějakým lístkem. Jestli pak to bude nakrmení zvířat, no těžko říct. No každopádně je tu spousta plastikových pytlíků u mě na stole, ale ještě 4 okýnka, 21, tady se ukrývá Santovo sob, i když tady nemá červený nos, to si člověk může domyslet. Hlavou se dá pohybovat a já už jdu dál, 22. Tady máme, já nevím, jak se tomu říká, to je postroj na toho soba, který by měl táhnout ty saně asi. Tak, to se mu takhle dá na záda a on potom ty sáně může táhnout. Tak a 23 a tam jsou tedy ty sáně. A to jsou tedy sáně toho Santy, jsou docela velké. Musím to rychle postavit, je to v několika kouskách. Tak, to dám takhle dohromady, myslím, že to patří. A teď to klaplo, všechno je v pořádku. Tak, tohle patří asi sem. A ještě k tomu tedy přidělám toho soba, který ty sáně potáhne. Tak, myslím, že to vypadá docela dobře. A tady je ještě bičík a teď už dvířka 24 a tady vevnitř je vánoční stromek. To jsem si tedy mohla myslet, samozřejmě, co by to bylo za Vánoce bez vánočního stromku, to taky musím sestavit dohromady, ten největší dílek na spod, potom tenhle druhý a třetí špička stromu s vánoční hvězdou a teď máme všechno vybalené a takhle vypadá naše vánoční pošta a tohle pozadí bylo taky součástí toho kalendáře, bylo to v tom balení a takhle vypadá tedy naše celá scéna postavená. Tady jsou všechny ty dopisy, zvířátka, nějaké nezabalené hračky, ale i už nějaké zabalené dárečky a tady jsou hotové dárečky, tady je ta pošta nebo poštovní schránka a takhle to tedy vypadá kompletně postavené. A je to docela takové 3D i na té střeše, jako natištěné. Každopádně mně se tenhle adventní kalendář hodně líbí. Takhle vypadá, když je
zabalený Playmobilové číslo 4161. Tenhle adventní kalendář byl na trhu poprvé ve 2010, každopádně by ale se měl ještě dát nechat sehnat. Já musím říct, že se mi tenhle adventní kalendář tady hodně líbí. Vy mi pište do komentářů, co si o něm myslíte, a ahoj příště!